Tak, zdravím, pan Jazvečík. Máme tady další trik na kolo, jo. Každý z vás to zná. Když jezdíš, potřebuješ pít, ale ty flašky cykloflašky na kolo, ty jsou takový prostě, já je nemám rád. Musíte to furt umývat, hrdlo bývá špinavý, drží se tam plíseň, většinou jsou menší a musíš se o to furt starat. Takže používám PET flašku, jo. Možná mnozí z vás by to možná taky chtěli. Takže si vyzkoušíme jednoduchý trik, jak to uchytit na kolo. Vyzkoušíme, jestli máte dost velký držák na tu PET flašku. Takže vyzkoušíme, jestli máme dost velký držák na PET flašku. Ale když tam dáme tu PET flašku, jedeme a ono se nám to prostě vypadne. Úplně to padá z toho. A proto, aby to nepadalo, tak máme tady výborný zlepšovák. Takže vezmeme si PET flašku a vezmeme si drát. Jo? Ten drát by měl být takový jako tuší, ale ne úplně tuhý. Já mám hliníkový drát obalený v bužírce a z toho vytvoříme takový držáček. Takže se to tady dá. Takhle. Takže vezmete si ten drát, zvohnete si ho v půlce, takhle si to nasadíte na to hrdlo, jednou to otočíte, trošku to smáčknete nahoře, takhle, je to tak, dobrý, nasadíme to rovnou celý na kolo, ten drát nám obejme ten rám, ano, přitlačíme lehonce tu flašku k tomu a teď to zvohneme tak, aby to drželo tvar. Obtočíme to přesně kolem té trubky. No, to je ono, jo. Fajn. Takhle to drží. Tak. Jezdíte. Vyzkoušíme zatřepat, jestli to tam drží. Perfektní. A teďka se chceme napít teda. Tak to jenom takhle vyloupneme. Vyloupneme ten drát z toho. Jo, to poprvé to jde špatně, ale pak už vám to půjde prostě lehonce. Tam, napijeme se, dobrý, ano, to je ono. A dáme to zpátky. Tak, dobrý. Dáme flašku zpátky, povysuneme ten držáček a jenom ho nasuneme na to hrdlo. Jo. A takhle 100% vám to udrží v terénu, nespadne vám to, a můžete si tu flašku doplňovat, jak budete chtít. Případně, že tam ta flaška není, tak flašku vyndáme a ukážeme si, jak tam drží tu flašku vyndáme a ukážeme si, jak to drží ten držáček když se zasune jenom takhle, ano, jo, tak si ho jenom tady zasuneme do té mezery třeba a drží takhle a nepřekáží. Jo, a zase zkusíme to ještě jednou tam dát tu flašku. Jednoduchý, 100% drží, je to vyzkoušený na horách. Takhle, a už to je vychozený trošku, ta flaška přesto drží. Důležitý je kvalita toho drátu, jo. Doporučoval bych ten hliník, protože je pevnej a zároveň drží tvar a zároveň si to prostě vydrží to v tom terénu. Tak, kdo to vyzkouší, napište mi tady, jak se vám to zadařilo a jak jste s tím spokojený, jo. Ať žijou PET flašky, Jazvečík.